Naše země prochází bezprecedentní výzvou a všichni chceme, abychom se s ní vypořádali co nejlépe. Role opozice v této době není snadná, ale přesto se za vás snažíme bojovat a každý den přicházet s řešeními, která vám usnadní život. Bojujeme za vás. Naši primátoři, starostové, zastupitelé, členové i podporovatelé jsou denně v terénu a pomáhají. Dělají všechno proto, abychom se s touto krizí vypořádali, abychom dokázali vyřešit problémy a abychom mohli pomáhat vám, občanům. V neposlední řadě musíme myslet také na to, že i tato krize jednou skončí a i v takto vypjatých chvílích musíme bránit svobodu, základní hodnoty a zdravý rozum. I v těchto dnech vnímáme vaše starosti a snažíme se co nejlépe prosazovat vaše zájmy. A až krizi společně překonáme, bude tu potřeba dát věci do pořádku. A to nezvládnou ani socialisté, ani populisté. My to zvládneme. ODS.